Ahoj lidi, už jsme zase momentálně v času, boha. Už je to tady zase lidi, jsme ve stroji času, boha můj, lidi vidíte to? Najednou jsme se spavnuli úplně totálně někde. Wow, co se zase děje, boha? Jakože nechci říkat, ale ježišmarja, Bessie se vrátila a dokonce i Rodney. Dobře, já měl takový den, že jsme je teda mohli pojmenovat minule, jakože to měla být makina, ne? No to je jedno, nicméně lidi vítejte u dalšího videjka. Dneska lidi tady máme teda další pokračování, zase z dalších našich dobrodružství. Ze stroje času a podobně. Momentálně teda nechápu totálně, kde jsme se teda spavnuli v nějakým baráku, takže možná už je tady možnost, že už jsme konečně v normální době časový. Co si budem, jako vypadá to jako normálně, co si budem, já v to doufám tajně, jako, takže uvidíme, kde jsme se dneska spavnuli a samozřejmě, když samozřejmě nějak se tady dostaneme, tak určitě hoďte like a když tady bude prostě klasický 800 lajků jako vždycky, tak to bude prostě skvělý. Hele, jdeme prostě dál a jdeme nahoru prostě. Pojďme se mrknout, kde jsme se teda momentální chvíli ocitli. Jinak zároveň máme u sebe teda samozřejmě celý ten náš medailon, který nám všechno prostě krásně tady, jak to říct, přeloží. Máme tady samozřejmě u ten Staff of Guidance, Steel Sword, jo, ten myslím, že máme z minula, a Iron War X, jasně, z toho římského kolosea, i ten štít, tak to je docela cool, myslím si, že jsme úplně v pohodě, že se vezmu takhle ten štít, ale jak, jo, nevím, abych se přiznal, kam tam je venku led, kde to jsem, sakra, Scared Villager, sakra, co se děje, lidi, počkej, tam venku najednou nic, prostě tam jsou vystrašený lidi a tady nějaká čestka, piping, crazy. Můžete mi lidi vysvětlit, co to sakra jako je? Žmaria, já tady mám lidi nějakýho prej opečenýho toho, opečenýho pštrosa lidi, to není dobrý, dokonce i nějakýho toho, krocana, já jsem si nemohl zase vzpomenout, boha můj, ach bože, ty moje anglické skilly, to je šílený. No nicméně, ale můžeme tady samozřejmě sbírat nějaký další věci, samozřejmě ještě omeletu. Proč sakra mám sbírat omeletu? Proč to je sakra v obráceně? Můžete mi to vysvětlit? Takhle to má být, kámo. Takhle to má být. Dobře, tak v tom případě teda jdeme to tady teda nějak jako prohledat. Vypadá to, že jsem se teda už konečně. Ne, že jsem se nikam nedostal. Má tady všude jsou nějaký úplně divné věci. Jako já to samozřejmě všechno vezmu, i když teda jako nemusím asi, ale radši si to vezmu. Oh, steampunk sword? Lidi, já mám blbej dojem, že jsme se dostali do steampunkové doby. Takže to není moc dobrý, protože čuž na ten sword. Ten vypadá velmi dobře. Jinak pokud lidi nevíte, o čem je steampunk, tak je to taková ta doba, kde je všechno takový to poháněný na tu páru a je tam prostě hrozný takový, jak to říct, mysticismo, no prostě vše mystický a zároveň všechno technický, prostě taková ta, bych řekl, prostě takový to 18. století, 17. jo, spíš to 18. možná, nějak bych takhle bych to prostě asi řekl, jinak bych to asi nedokázal nějak jako úplně totálně jako vyřešit. Nicméně tady máme teda dveře a find the button, takže button máme, můžeme ho teda placenout tam na to, ještě co máme tady, další omeletku, krásně, a piping, nevím k čemu bude piping, ale zkusíme to. Hele, otevřeli jsme si teda dveře. Kámo! Dobře, like flying steampunk city this. Wow, lidi, my jsme úplně totálně nějaký jiný dimenzi úplně totálně, protože tady máme úplně totálně lítající města. To je mega hustý. Jako nic takového asi nikdy v životě jako reálně asi neuvidíte, protože nic takového zatím teda jako neexistuje, lidi, jo, abyste jako reálně věděli. Ale tyhle ty lítající města, ty jsou fakt hustý. Jako prostě na tomhle tom ten steampunk vlastně jako jede a musím říct, že ten steampunk, takhle se mi s tím hrozně líbí. Ještě Bessie tam. Scared villager, help, please help, they are after me. Kdo jde proti tobě, kámo? Šmaria, co to je, kámo? Automaton? To jsou jak nějaký automatický zombíci, nebo co to sakra je? Vidíte to? To jsou prostě jak zombíci, akorát roboti. Wow. Dobře, dobře, thank you. The clockwork automatons forced out me. Jasně. Takže evidentně je tady nějaký týpek, který mu vlezl do baráku. Jako ten týpek jako vlastní práci automatony. A prej, že mu, jo, prej máme ho následovat a prej ho zachránit, jasně. Prej jsou teda v jeho baráku, takže nejspíš asi budeme muset do jeho baráku. Ale já ještě předtím to tady chci teda nějak trošičku jako prozkoumat, co si budem. Prostě vylútit úplně totálně všechno, třeba tady jako dostanete samozřejmě nějaký takhle masíčko, anebo pistny, to asi jako ne, ale tyjo, to je mega hustý. Vypadá to fakt dobře, jak tady máte ty lítající města, ale Rodney se za náma vydal, tak to super. Dobře, tak jdeme dál, lidi. Jdeme pokračovat. Já teda půjdu za ním, půjdu ho teda zachránit. Ještě si samozřejmě vezmeme nějakýho toho
pštrose a hezky nás tě po ní nasytí, tak jestli to je teda ten jeho barák? Hello, Vendely, dobře, to je asi ten jeho barák, předpokládám. Jo, jo, ale automatoni. Čau, kámo, hezky umři, dobře, jeden automaton mrtvej. Ještě máme automatony úplně totálně všechny zabitý, nebo ještě ne, ještě furt ho slyším někde. Hele, další automaton, dobrý, ještě někde nahoře podle mě budou. Hele, tady jeden, tamhle vzadu ještě jsou, hele. Jestli mu teda ale jako něco provede s manželkou, tak to není moc dobrý, teda jako abych se přiznal. To teda já si myslím, že tu manželku asi budeme muset normálně nějak zachránit ještě. To ještě třeba jestli ji ukradli někam, no tak to bude hodně zajímavý. Ještě tamhle jeden, hele, týpek. Cože, jeden? Jsou tady tři, kráso. Pěkně, hele, takhle hezky zabijem. Justý, jak mají místo ksichtu prostě toho creepera, to vypadá velmi zajímavě, jo. A ještě tady něco? Child, ne, počkej, to je jeho dítě. Mother, this is a side is... počkej, scared villager je ženská, jo. Aha, dobře. Prej teda nějaký šílený vědec si teda, no, šílený, tak to je skvělý a to je ten, co vynalezl teda ty automatony. Takže ty budeme asi muset jako nějak oddělat ty roboty. A co on tam ještě píše? Že doktor Uhrwerk je teda ten šílenec, jo. Nechci jim říkat, ale Uhrwerk, přeložte si to z němčiny do češtiny, jo. To je jakože časovej pracant. Uhrwerk, werk jako práce, Uhr jako hodiny, no hodinář. Je to hodinář. Jasně, prej ho máme teda zastavit a prej, že pokud ho nezastavíme, tak samozřejmě všechny ty jeho automatoni teda budou v celém městě, což teda nesmíme dopustit. Takže musíme jít teda asi nejspíš ven a musíme teda tohodle, já je zase slyším, musíme toho týpka asi najít někde a musíme ho teda zneškodnit. Nejspíš teda ty automatoni už budou teda všude možně, ano, jsou všude po městě už sami o sobě, takže musíme je zastavit sami o sobě, protože my jsme ten největší záchranář tady v tom světě, který je dokáže zastavit samozřejmě, že jo. Takže automatone, chcípni, dobře. Tím směrem je teda prej factory, takže nějaká teda továrna, ve který asi nejspíš vyrábí. Což bude teda, jo, vidíš, tím směrem. Ještě další automaton, takže hezky. Musíme všechny takhle zabít. Možná tady někde budou samozřejmě spawnery, takže furt se neustále budou spawnovat, takže možná se na ně asi můžeme vykašlat, ale nesmíme samozřejmě dopustit to, aby samozřejmě za náma neustále jako chodili, že jo. By bylo velmi špatný, že jo. Dobře, česky jsou úplně prázdný a myslím si, že tohle to bude asi ta jeho nějaká továrna, chápem se. Door mechanism, please gears in, don't throw them. Počkej, takže já musím najít nějaký ještě tři gíry, jo, abych teda otevřel dveře, jo. No potěž pán Bůh teda, jako tak to teda jako nevím, kde je teda seženem. Budeme teda muset asi prohledávat česky nějaký. Jinak se těm gírům teda asi nedostanem, protože nic jiného mě momentální chvíli teda jako nenapadá. A nebo je možný, že musí teda padat právě z těch automatonů, ale teda jako zatím žádnýho mi teda žádnej nepadl, takže tohle bude ještě docela vtipný, takže pojďme teda je tady trošičku jako takhle dostat. Je fakt možný, že jako to bude padat jenom z nich, jo, nikdy nevíte. Kámo, já opět slyším ty zvuky, to je šílený. Pozor, tady teda jsou teda ty automatoni teda taky, prostě musím teda dávat teda jako pozor, ale nechci nic říkat, tady můžem si dát na sebe i armory, to je celkem cool na jednu stranu, abych se přiznal, to si jako vezmu na 100%. Já jim to tady teda prohledávám, jestli tady nejsou právě teda ty, ne, nejsou tady, skvělý. V tom případě, hele, já teda seberu, ne, já to nemůžu sbírat, ne, já to nemůžu sbírat, lidi, ne, počkej, nemůžu to, můžu to sebrat, dobrý. Fú, já jsem se lekl, když to nemůžu sebrat, tak to je dobrý. OK, takže máme teda na sobě armor konečně, není to teda tady v tom, no, taky to v tom není, jasně, taky shulker box, taky nic. Dobře, tak v tom případě teda tady to neseženem, aspoň jsme si sehnali teda nějaký ten armor, za to jsem teda jako osobně docela rád, že jsou prostě všude ty automatoni, to je šílený. Hele, tady počkej, otevřem ti dveře, pojď, kámo. No pojď, si mě snad bojíš nebo co? Zapomeň, nic takového nebude. Jo, očkej, další, cože? Jako vážně? Dobrý, v tom případě, já si tady seberu ještě ironový armor, protože tenhle ten chainový sice je dobrý, neříkám, jo, ale prostě ironový armor, lidi, je ironový armor. Takže, tohleto bychom teda měli, můžu ještě vylézt, koukám, že nahoru, tak pojďme se mrknout ještě nahoru, třeba tady bude i diamantový armor, ale pochybu, jenom kožený, no to je fakt úžasný. Omeletu, děkuji, tady máme meč, kolik má damage? 7, no tak toto asi nechám ten steampunkovej, to na 100%, kámo, hele, máme tady něco, počkej, hele, gear, factory gear, super, máme teda jeden gear, ok, to nechci říkat, teda byla teda docela náhoda, že jsme to tady teda našli, protože kdybych sem teda nezašel, tak bychom to teda jako hledali celkem docela dlouho teda. Hele, počkej, totem, kámo, totem, beru totem, beru si ho teda krásně sem a easy, kámo, prostě mám totem, totem of undying, takže krása, myslím si, že jako ideální na cesty tady jako sem, parádička. No nicméně, my teda s tímhle tím gírem krásně vyrážíme dál, já teda budu asi nejspíš muset teda vždycky najít nějaký místo, jakože
který je obehnaný těma automatonama, chápem se, prostě bude muset najít asi nějaký místo, kde oni teda jako jsou takhle, jak to říct, prostě tam obzukujou, jo, chápem se, a budeme je tam teda muset vymlátit, to za prvé, a za druhé, budeme muset teda se koukat do těch čestek, asi v tom místě teda vždycky, takže jdem se do toho vrhnout, tady krásně teda ještě takhle hezky pozabíme, ano, hele, ještě, tak, ještě pojď, ještě, dobrý, skvělý, takže máme tady nějaký čestky, tady nemáme vůbec nic. Tajný zkratky tady nějaký máme, hele, čestka, omeletka, pěkně, takže tady máme taky něco, jenom jídlo, čestka, možná to vždycky bude jenom nahoře, ty kráso, ale teda nechci jen říkat, těch tam nahoře je, to není moc dobrý teda jako, ale můžeme aspoň takhle vymlátit ze spoda, takže to je docela dobrý, zase na jednu stranu, tak, oni jdou dolů, sakra, dobrý, máme čestka, kde je čestka, tady máme čestku, ok, další gír, máme druhý gír, ještě potřebujeme jeden, to by podle mě neměl být tak těžký, už jako sehnat, prostě když prostě půjdeme do nějakého baráku, půjdeme až úplně až nahoru, tak bychom ho tam měli normálně sehnat, ale taky samozřejmě možný, že to taky tak nedopadne. Aha, já jsem si myslel, že tady jsou dveře. A tady máme možnost jít někam nahoru, tak pojďme se na to vrhnout. Schválně, jestli teda půjdeme správným směrem. Ne, počkej, kde jsme vlastně byli, když jsme začínali. Kámo, já musím někde najít ty dveře, ale jako nechci říkat, tady vůbec žádný dveře nejsou. To je úplně totální jako takový dilema, mám úplně, to je špatný, kámo. To je velký špatný. Továrna, no to je skvělý, že tam je továrna, ale jako já bych potřeboval spíš nějaký jako dveře do baráku. A tady možná bude barák. Jenom mě dostaňte do baráku, to by jako mě jako asi víc zajímalo. Počkej. To tady, počkej, ale tady jsme byli vlastně. No jasný. A nemáte někde čestku s tím gírem? Předpokládám, že asi tam žádná česka s gírem nebyla, no tak. Když tak se sem vrátím ještě jednou, no. Jo, pozor, ale my můžeme jít takhle na tuhletu vzducholoď, ale evidentně nemůžeme totálně jít nahoru jako dovnitř, což je docela škoda. A mám takový blbej dojem, že se sem odsud teďko asi už ani nedostaneme, lidi. Já jsem na to dales neměl. Já se odsud nedostanu, to je úžasný. Ale tak jo, nějak to tady přeskáču, jako nějak se odsud asi dostanu, ale ty kráso, jako já jsem sem neměl lézt, no, to jako to mě nenapadlo, no, že vlastně potom se odtamtud nedostanu. No nevadí, ale zatím teda žádný dveře jsem nenašel. Je to teda velký dilema pro mě teda, abych se přiznal. Tak pojďme spíš možná tyhle ty gíry, co jsme teda našli, je tam teda placenout, protože to je jediný, co mu teda můžu udělat. Jo, stále ještě jeden teda hledáme, no. Jeden jedinej, jo. Kde je ten podělaný barák? Hele, tady, to je on, kámo, hned jsem ho teď našel, tak easy. Tak to jsem teda jako nečekal, že ho takhle najdu takhle rychle, protože jako hustý, jsem fakt jako rád, jsem na sebe hrdej. Dobře, takže tady nemáme nic, musíme jít stále teda ještě vejš, jako vždycky. Máme teda ty automatony, tady krásně teďko v síti, nemyslím ten film, to by bylo trošičku divný, kdybych si tady pohrával s nějakým robotem. No nicméně, jdem teda ale se vrhnout dál, prosím, řekni mi, že tady někde ještě nahoru musím, jaj. Dobrá, totální velká ta střecha, ale tady žádná čestka není. Možná ta čestka bude někde jako, že ji budeme muset najít, ale já se ještě nejdřív podívám radši tady, jo. Jestli jsem ji náhodou nepřehlídnul, protože já mám taky blbej dojem, že jsem to asi přehlídnul. No nepřehlídnul, tak to je docela divný. Pojďme se teda tím pádem vrhnout na cestu na střechy, protože nic jiného mě teda v tu chvíli jako vůbec nenapadá. A musím teda tajně doufat v to, že teda někde tady teda nějaká ta čestka bude, protože jinak jsme opět totálně v hluzi. Kámo, co tu tamhle zase je? Zase ten hacker tam? Trošku jako si fakt říkám, že mě v nás normálně sleduje skrze všechny ty časové linie. O což je na 100%, až bude lidi nějaký to finále, tak na 100% s tím hackerem konečně budeme bojovat a konečně budeme teda jako v naší době, jako uvidíme, no. Nicméně teda jako na 100% to ještě nějakou dobu bude trvat, věřte tomu. Ještě by mě tak normálně napadlo, co takhle třeba tady tohleto zničit, protože mně přijde, že tady tohleto, no jasně, což na to, on tam je prostě ten gír, poslední gír. Možná bude musíme zničit právě tyhle ty uzly, protože on to pak spadne, co jak jako kdyby to byl balón, ty kráso, což na to, no jasně. Když do toho fláknem, tak to prostě zmizí, takže easy, ještě jeden a budeme mít i ten finální a budeme mít ten gír konečně, takže hele, padá to dolů a on to odplouvá, to je hustý. Nice, ok, takže máme to teda konečně, máme ten poslední gír a můžeme jít za tím úrverkem. Na to jsem strašně moc zvědavý, ty kráso, co on si tam pro nás připraví a jestli to teda bude nějaký boss battle nebo jako co to sakra jako reálně bude, hej, jako fakt nevím. Nicméně dám si na něj asi teda tady nějakého pořádného krocana, takže bude to docela podle mě super. Takže jdem se to vrnout, ale čuž na to, hodím tam teda poslední a jdem dovnitř. Takže kde je úrverk? If I break two lava power cores, it could stop this machine. Jasně, prej, že mám zničit tady ty power cory, ok. A když je zničím, tak prej to jakoby celý ten stroj zničí a tím pádem vlastně toto město už bude v
pohodě, že jo. Nicméně teda ten stroj teda neustále vytváří tyhle ty automatory, takže si musíme dát na to pozor, ty kráso. Jenom mi teda krát řekni, jak to mám ale totálně zničit. Já fakt jako reálně nevím, jak to mám kámo zničit. Halo, kámo, můžeš mi sakra říct, jak to mám zničit, protože tady teda jako není vůbec nic, co bych jako mohl pro to nějak podle mě udělat. Jako maximálně tam můžu nalít vodu, jenže kde tu vodu sakra mám, jako žádnou tady jako nemám, jo, to je úplně totální dilema z toho tady teda jako reálně mám, jako abych se přiznal. Možná když si dám ruku, tak bych to možná mohl zničit, ne? Nemůžu to zničit aspoň rukou? Nejde to zničit aspoň rukou, tak to mi reálně lidi řekněte, co mám teď momentální chvíli jako dělat, když mi tady ani nedají žádný nástroje k tomu a prostě musím tady neustále jenom flákat ty podělaný automatony. TP šílený. Má, nedostal jsem do ruky vůbec nic. Maximálně ten piping tady mám, ale ten podle mě k ničemu nebude, jasně. A nebo no piston taky podle mě na 100% ne. Má, tady má poměrně jde tolik, že prostě ani ten krocan nestíhá s mě regenerovat. Jinak takhle nahoře vidím, že tam už ne magma cube. Kámo, já to můžu zabít pomocí toho magma cuba. Tím to můžeme zničit, tak to mě nenapadlo. Tak to je super na jednu stranu. To v případě to využijem. Zabijeme ještě ty automatony, co tady po mě krásně jdou a jdeme zabít tohle magma cuba. Mám jednoho, ještě jenom jednoho a máme to vyřešený. Pojďme to hezky zničit. Rychle, rychle, rychle. Ještě máme to. Super. Takže my jsme zničili ty automatony a pozor, co se tady teda stalo? My jsme to tady teda kompletně zničili. A prej se můžeme teda teď dostat k tomu šílenému vědcovi. Jaká je ten šílený vědec? Jasně, mě se otevřely ty dveře. OK, tak jdeme se dostat teda za tím Urverkem. Kámo, co se stane? Urverku! Kam to sakra jde? Kámo, co se sakra děje? Ne, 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 sakra! Ještě, že mám teda. Dobře, super, tak ani ten druhý život mě teda nezachránil, no. Teda Urverk je teda má těžší, než jsem očekával. Tohle to bude ještě lidi hodně zajímavý. Pojďme se teda vrhnout na něj po druhé, protože tohoto ještě pak fakt bude vtipný. Urverku, ty zmetku jeden, pojď sem ty, pojď sem ty. Má, on po mě hází ty? On po mě hází ty jeho kolečka. Sakra, kámo, kolik má HPček? Urverku, kde pak seš, kamaráde? Tady máme tě, pojď sem. Tentokrát už bych tě mohl dát, ne? Teďko už na dálku nehází. Teď už to na dálku nehází. Pojď, jako dostaň. Proč jsou tady zase ty automatoni dokonce ještě? To si jak srandu, ne? A to chci lidi zmínit, že mám na sobě ironovej armor. Jak by to lidi vypadalo, kdybych ten ironovej armor na sobě neměl a neměl bych na sobě vůbec žádný armor. Jo? To mi sakra jako řekněte. To fakt jako reálně nevím. Jako toto. Oh, mám to! Yes! Vypadlo z něj nějaký nějaký gear, který asi nejspíš můžeme použít do toho našeho stroje času. Tak to je cool. Tak ho dáme do stroje času a třeba nás to zase někam vezme, tak uvidíme, jestli to bude fungovat schválně. Jinak teda lidi, zatím to teda vypadá, obřeky Scare Village nám teda teďko mentálně krásně děkuje a od nás teda bude, no, že nás bude směřovat k tomu našemu stroji času, takže nás navede tam, to je super. Jinak nechci jen říkat, ale vypadá to jako kdybychom byli lidi v nějaký budoucnosti, jako ten steampunk, když to tak vezmeme. Takže docela jako je hustý, že jsme se jako dostali do budoucnosti, teď by to jenom chtělo, abychom se spíš dostali do minulosti, protože kámo, já se chci dostat prostě tam, kde jsme normálně předtím byli. Takže doufám, že nám to teda jako vyjde. Nicméně, Empower Gear, hodíme ho tam a kámo, počkej, ale kámo mám hodit, dobře, sem ho asi mám hodit a jdem do zapnout. The end. Zase je to tady lidi, zase jsme na konci mapy a příště se doufejme dostaneme teda někam, kde nás třeba jako nebude chtít konečně někdo zabít. No uvidíme. Uvidíme se někdy příště a zatím. Čus.